Zdravím tě, Honzo. Vidím, že máš hezký obrázek v ruce a že pravděpodobně představuje ten můj kostel, co jsem ti namalovala pro tvůj projekt Pěti kostelí. Řekni nám, prosím tě, o tom něco. Ahoj, Františko, je to přesně tak, jak říkáš. Poznám si to správně. Je to opravdu jeden z těch obrázků kostelů, co jsem mi namalovala. Je to kostel svatého Karla na Karlově v Pěti kostelí. A právě tady tohle je jeden z kostelů, ke kterému Karel IV. osobně položil základní kámen a také právě i před tímto kostelem v krásném parčíku tak se nachází jedna z nejhezčích soch Karla IV. v životní velikosti. Já o tom pěti kostelí tak jsem napsal knihu, která je teda v PDF dostupná. A kromě toho už několik let právě v pěti kostelí dělám procházky, kdy procházíme teda nejenom kolem tady těch kostelů, ale i dalších zajímavých místech, kterých je v této opravdu pozoruhodné, tajemné čtvrti docela dost, a v letošním roce tak první procházka nebo první termín tak bude někdy na jaře. Potom to budu mít na svých stránkách, tady tuhle tu informaci uvedenou, takže kdo má zájem, koho zajímá tady tohle téma, tak si myslím, že se bude určitě tady ta procházka líbit. Jo, no to kouzlo chceme znát. <laughs> tak jo, tak se můžete přihlásit na na těch webovkách nebo tam nahlásit, že vás to zajímá a Honza vás potom zkontaktuje, jakmile bude mít termín. Určitě. Tak jo, tak díky. Půjdeme na další kostel.